pane Wagnere, my jsme vám vděční, že jste nám zafinancoval tu běžeckou dráhu. Ale na vašeho syna budeme ždímat smradlavou houbu. Víš, jak to smrdí? Strašně. Ale je to lepší, Maruško, než dát tomu jeho hajzlovi pár facek. Není to klasický tělesný trest, si myslím. Roberte, to už jsme řešili a došli jsme k závěru, že to tělesný trest je. A můžeme být rádi, ty vole, že se Pepa udržel a nedal mu přes zubu. Roberte, neříkej mi, ty vole, to je něco hroznýho, jak ty mluvíš. Jsem řek, ne. Myslím, že jo. Promiň, no. Mám od těch dětí, člověk tím načichne. No, Pepo, ty se žiješ takový pěkný ženský. Na můj vkus trochu prdelatá, ne? No, to já mám právě rád, no to já jsem uchyl. Všichni vzborovně tě pozdravujou, Pepo. Díky. I děti, ty vole, na tebe vzpomínám. No, děkuju moc. Přišel jsem ti říct, že máme ve sboru další mateřskou, Mourková. Takže nás napadlo, jestli bys nechtěl vzít nějaký hodiny. Ne, Roberte, děkuju, já jsem tady spokojený. Nazdar. Nazdar, ty už končíš? Ale ne, nekončím, Žáka zdravím. No jo, a kterýho? A to je jedno, podstatný je, že jsem se zabouk, Pepo, ale strašně. Já jsem z ní nemocný. Tě ženská, kterou ty vole neutáhneš na vařený nudli. Jak se mnou vymetla, rozumíš, to bylo fantastický. Ale jak na ní, Pepo? Helenko, uspávání tu Micha je pěkná věc, ale když má hod hloupou maminku, tak to byl asi poslední bábinský, který ho slyšel. On se totiž nedá sedět jednou prdelí na dvou posvíceních. To narážíš na můj zadek, jo? Tak to je o tebe teda pěkně sprostý. Ale ne, zadek máš, ty vole, vynikající. Kolik se zamyká barák? 10. Ale teď nemůžeš, Tomíku. Teď nemůžeš, musíš to vydržet. Dělej si ten horní. Tam nemám rét. No právě, neboj se to. Těch tyráků, co jezdí. Strašně, ty vole. To oni takhle mluví u těch počítačů. Pepo, víš, co seš? Pěkný hajzo! Co? Normální kupný seš, ty vole! Ale to byly horký chvilky v tom autě, viď?